seminář, po porážce ve čtvrtfinále turné tady v Jablonci. Jaký to byl zápas z vašeho pohledu? Vy jste neměl příliš dobrý start, prohrál jste 5-0 v prvním setu, pak jste se trochu zvedl, ale nakonec to nestačilo. No, přece jenom, než jsem to po ránu rozhýbal, tak nějaký gem utek. Super hrál, dobře hrál agresivně, tak mě nepouštěl nějak do nějakých věcí, abych mohl něco se zápasem dělat. Myslel jste si, že třeba za toho stavu 3-5 by ještě šlo s tím zápasem, případně prvním setem něco dělat? Jasný, tak tam si soupeř prohrál servis, bylo to 5-3, přece jenom ten druhý break už nastupuje trošku s vědomím, že prohrál 3 gamy za sebou, tak ta šance tam vždycky ale zahrál dobře, takže se nedalo nic dělat. Jste vlastně v tom druhém setu prohrál 3 servisy v řadě, čím to? No, trápil jsem se trošku, mě bolí záda, tak jsem se nemohl vytáhnout úplně tak, jak jsem potřeboval, ale tak to je, no. Přesto jste tady vlastně hrál po dlouhé době na divokou kartu, jste spokojený s tím čtvrtfinále? Jo, tak nějak super, zahrál jsem si 3 zápasy, takže tak nějak jsem si to představoval, no. Takže v pohodě. A platí tedy ještě to, že budete hrát turnaj v Milovicích a pak už končíte sezonu? Ještě v Milovicích a potom extraligu. A to bude vše pro letošek. Takže tak. Díky.